Ahoj, já jsem Maky, vítejte dneska zase u Simíku. Máme tady opět kouzlo, stále nevím název, protože to natáčím znova dál. Vlastně po tom druhém a prvním dílu, tak natáčím třetí díl. Fakt mě to chytlo a chci to vědět prostě už dřív než vy. Pardon. Ale doufám, že to chápete. Je to závislák. Jo, jsem závislák. Bohužel, stále máme Simu, protože chápeme se. Ale jak jsem říkala, tak ve třetím díle se podíváme do říše kouzel. Enda nám šel do práce, takže se jdem podívat. Cestovat do kousel... Kousel? Jsem řekla kouzel říče. Viděli jste, udělá nějaký čáry Márik? Fuk. Oh, to vypadá úžasně. Samozřejmě tady je teplo, chcípáci. Jinak jdem se podívat. To jsou... Jasně, tady máme... Jít do zahrady. Tady máme i zahradu. Co je tohle? Vrátit do... Jasný, to je toto, to město. Oh, ty krysely, to je hustý. Oh, to je ta zahrada. Tam budou nový rostliny, tak tam se určitě podívám. Oh, jít do kouzelnické uličky. Vrátit se na velitelství. Takže my jsme ve velitelství. Dobře. Ještě něco tady máme. Oh, ještě jeden. Jít do duelanskou loukou. Čili to je zase kde... hustý. No nic, tam se podíváme pak. Jdem si to prohlídnout tady. Jo, jsem hrozná. Já to vím. Máme tady kouzel. Proč mají tohleto nad hlavou? Je, to byl ten z té ukázky. Tahle mi přijde sympatická. Mudrc nezbedné magie. Hustý. Tahle ta třeba nemá nic? Jak to? Jasný, takže když už jste hodně vysoko, tak asi máte takovýhle divný název. Tenhle ten taky nic nemá, vůbec. Hustý. Jdem se seznámit. Asi má ráda růžovou. Mluvit o nehodách při kouzli. Nadšeně vyprávět o magii. Probírat rizika přehnané nabití energie. To je hustý, třeba kam jako jdeš, já se s tebou bavím. Chápete to? Že ona odejde, když se s ní bavím, to si nesmí dovolit. Ne, kecám. Ne, fakt se to nesmí dovolit. Máte jí košťata? To asi bude umět asi pak. Magie. Tak tady toho máme už víc. Zase se mi sekla reklama, kamera. Vyzvat ke kouzelnické dovolu. No tak to ne. Kouzelnický ne. Požádat o rituál zbavení moci. O lekci o výuku magie. Hustý. A samozřejmě dáme i tohleto. Požádat o naučení receptu na lektvar. Samozřejmě si pokecámi. Kam jako zase jdeš? Už tady kouzlíme. To bylo všechno? Dobře. Jasně. To je hustý, jak se to učíme. Jasně. Ona už má hůlku a já mám zatím jenom pazoury, což je taky na prd. Ale dělá furt to stejný dokola. Ale jako dej to, to neříkám, že jí to nešlo. Vypadá to jakože zajímavě. A celkem mě třeba jako zajímalo třeba, jestli někde vidět, že něco jako se učíme, nebo takhle, asi ne. Jinak měli bychom mít tady asi mít kotlík. Teď ho už mám. No to je jedno. Jasně, už to doučíme a teďka nás bude učit něco zase jiného. Nevím, co jsem tam teďka dala. Myslím, že magii, nebo ne, lektvary. Jasně, něco jsme se naučili. Jsi naučila přebru všechny lektvary. Kecáš, to už mám jako všechny lektvary. To fakt. Neumíme, tak co děláte? Co? Mých 9. Nuceného. Teď mě nic nenaučila. Tak jdem za někým jiným. Kdo tady má další? Tenhle ten. Ten by mohl být taky dobrý.
Ten zase jako má něco jiného, ten je asi jiný čaroděj, když se tak vezme. Takže chci taky požádat o naučení receptu na lektvar, o lekci praktické magie. Jasně, máme tady asi zastoupení všech tří. Se nemůžu dělat jen tak s každým, nejprve se musíme poznat a já se pak rozhodnu, zda jste to hodná. To je dobrý, jak takhle ještě jako, nevím, jako, jestli jsi dostatečně dobrá, abych tě to mohl naučit. To je dobrý, jak takhle jako, že si to i hlídají. Tak jo, chvilku se s tím budeme bavit, ať na ní udělám jako bočko, dojem. Aby nám to mohl říct jako. Zeptat se na práci, chodí i kouzelníci do práce, to by mě celkem zajímalo. Třeba jo, že jo. Nadšeně vyprávět o magii, musíme na něj prostě udělat dojem. Sice nevím, jestli mi to půjde, ale třeba jo. Obejmou to asi ne. Teda moc kamarádské jako, že není. Co, já ti něco dávám? Já jsem mu něco dala? Už bych se mohla jako zeptat, jestli mluvit o nehrách při kouzelnických lektorů. Třeba. To se mu třeba bude líbit. A o výuku magie. Teďka už bys mi to jako mohl říct. Jo? Oh, vidíte, udělala jsem na ní dojem. Sice divně stojíme, ale dobře. Nebo on aspoň divně stojí. I když já asi taky. Necháme je. Necháme to urychleným. Teďka jsme takový jako na prd, že se nám chce spát. Tak samozřejmě, my máme lektvar. Tak ho vypijem. A samozřejmě uděláme ještě, se koukneme, jestli tady je o naučení receptu na lektvar. To by se mohli zkusit. Požad o výuku magie. To jsem teďka dala, myslím, že. O naučení receptu o lekci praktické magie. O výuku magie. Teďka nevím, to asi už tam nechat se trénovat. No, tomu klidně ještě nechám. Tady se jenom experimentuje, protože asi víc toho neumím. Jsem asi levá. A Venda, ten asi moc se dobře... Jo, to je furt z toho jídla. Ale jo, super, je doma, ale měl by se o sebe starat. Starat se o sebe. Škoda, že tady se určitě ještě podíváme do té zahrady, protože, no, zkusíme se kouknout všude. Třeba připravovat všechny lektvary. Experiment u kotlíku teď může získat přísady do lektvaru. O, dobře. Nevím se podívat sem nahoru, co tady je jasný. Další kotlík. O, nějaká dekorace. Kotlík s přírodou. Kotlík jasný. Všude jsou kotlíky. Kotlíci, no. To je jedno. Jdem se podívat do... Dualského louku. Ne. Tam nejde. My se jdeme podívat do zahrady. To je první, co mě zajímá. Je zahrada, protože chceme samozřejmě pěstovat rostliny kvůli lektvarům, které potřebujeme. Nebo rostliny, které potřebujeme pro lektvary. Takhle. Jo. Já myslela, že mě to tam jako hodí sní. Tak ne. Oh, vypadá to krásně. Samozřejmě asi to všechno musím fotit. Teďka jsem hledat žáby. Tak může. O, máme tady citroník, ten mi roste i doma, to nechci. Co tady máme? Brambory, sklid brambory, to si dám. Zapršená žába surfařka. Dobře. Já sem nemůžu. Jak to, že tam nemůžu? Chcípáci, pardon. Asi na to ještě nejsem hodná. Tam jsou... O, banán, nějaký pomeranče. Takže asi na to ještě nejsem jakože hodna. No dobře, jak chcete, co máme ještě tady? Jabloň, tu máme taky. Cajku, rostliny, jakž takž máme třešeň. O, tu nemáme, tu si pak vezmem. Na prd, že tam nemůžem chcípáci, parchanti. No nic, tak jdem se podívat kam. Sem nemůžem, tady by to taky mohlo někam víc, co je tady. Kouzelnické uličky, tak jo, jdem tam. Třeba tam můžeme něco nakoupit. To by bylo dobrý. Kouzelnické uličky, vlez tam. Tohle je hustý, jak to lítá. Jako musím říct, že ty grafice se s tím fakt vyhrály. Ok, jsme v kouzelnické uličce už, ne? Jít sem. Jo, jestli tady.
Koupit si hulky knihy a koza fam. Oh. Samozřejmě kdo jiný, než by tady byl. Dřevěná hulka, hulka, astrální tvorby, hustý. Samozřejmě koupím si obě. Kniha kouzel, kniha kouzel, kniha. Kouzel zo. Orb, famulevý. Přírodní hulka. Kupuju si úplně všechno. Sem nemůžem. Co kupujeme tady? Koupit košťata a krystaly. Sakra, já toho budu mít. Co nevadí, to všechno. Raketové koště. Koupím si všechno, pak si vyberu. Jasně, rubín, tohle to všechno můžu získat u nás doma, jenom ty košťatany. Tady asi nic. Co je tady? Přesady dole k tvaru. Tak to chci taky. Sakra, my budem... Jo, hele, počkat, tak já nevím, co mám. Brambory mám, jabloni mám, jahody nevin, květina smrti. Tak to chci aspoň dvě. Od růže, tak jo, zombie čar, získanit, co to je. A koupíme to. A šalvěj máme. Co dál? To je jako všechno? Všechno? Opravdu? A škoda, já jsem myslela, jako, že toho bude víc. A ty krystaly jsou úžasný, dobře. Takže tím pádem tohle je asi vše. Ale máme koště. Dá se na to fakt lítat? Co je tohle? Kouzelně se propojit s faulem. Oh, hustý. Hůlky, jasně, máme 3 košťata. Můžu dát někam. Jo, já jednu můžu prodat. Ne, jaký mám prodat? Nechci je všechny prodat, no to je jedno. To je blbý, že je teďka nemůžete použít. Proč to nemůžu použít? To je naprd. To je takový naprd, že teďka... tak to prodáme a koupíme to znova. Tak si vybereme teda jenom jednu, jo. Takže, kde jsme koupili košťata? Koupit koště, koupit hulku. Jedno koště, jednu hulku teda. Takže. Mně se líbí to bílý, ale. Koupíme si to bílý. A teda hulku. Takže. Dřevěná hulka, hulka, astrální tvorby, za stojí 100 a přírodní. Přechodí. Hulku, astrální tvorby. Dáme si astrální tvorby. Teďka mě zajímá teda to, co to koště. Ne, to byla hulka. Ne. Nastavit jako oblíbené koště. Vždycky používat koště. Nastavit jako oblíbené koště. Co dál? Pojmenovat. Vždycky používat koště. Hustý. Co tady máme dál? Vlastně jenom tyhle ty dvě. Já myslím, že tady jich je víc. Jedno, dvě, tohle klasický. A vlastně sem. Koukám se i sem. A když jsme tady, tak se sem taky koukám. Vlastně mohla jsem rovnou jít sem asi. Vrátit se na velitelství, jasný. Tady se asi jenom... Asi útočí, ale mohli bychom to zkusit. Třeba tohle nebude až tak dobrá. Možná. Co ta hůlka? Nastavit jako oblíbená hůlka? Vždy používat hůlku nám. Zkusíme to. Dát vyzvat na duelské louce. Artefakt o přísady, o vědomosti k ostrému duelu, k přátelskému duelu. K přátelskému duelu. Dáme si kámo, jdu. Je, pokecejte si. Jdem to zkusit? O, jdem to zkusit. Sakra, to bude asi dobrá. Ještě jednou, já to se chci vyfotit. Ne? Jo? Sakra, já jsem blbá. O, tohle je dobrý, to je dobrá fotka, že jo? Shit! Sakra, ona vydala. Nejsme až tak dobrý, jo? To musíme říct takhle. Nejsme až tak dobrý. Jasně, a tady se nám plní koule. Ale jdem se vrátit domů. Za svým Vendou. Ok, jsme teda doma. Máme experimentovat. Venda, co v práci? Musíme cvičit, aby jsme se trošku posunuli dál. Samozřejmě posunuli jsme se s ní dál. Já si kouknu určitě do té kouzelnické ty.
postupy máme furt stejný, takže asi budeme experimentovat. A vlastně máme celk... Jo, tohle. Ne, takže, netypická drak, orb, famula, drak. Pak tady, jo. Ty knihy bychom se tady mohli možná vystavit a číst je, co? Kniha kouzla Florozdar. Kniha kouzla Transportál. A kniha kouzla Zoufalý. Smutkem. Počkat. Úroveň adepce naučit kouzlo, kterého dokáže okamžitě prosunout lokace a to bez ohledu na vzdálenost. Hustý. A tohle je co? Naučit čtenáku, které zařídí obě. Jdem číst. Učila všechny receptní lektvary, který má své úrovni přístupu. Jasně, budeme pokračovat. Jdem číst knížku. A jdem si teďka přečíst, než ona přečte tu nějakou knížku, takže tady máme. Orb Famula Víla. Orb Famula Motýlolík. Motýlolík, co to je? A pak tady máme poslední, a to je teda drak. A to je netypická. S Famula. Oh, počkat, co to tady máme? Simíka objevila nové kouzlo Florozdar. Sakra, co to je? Byly zdravé a bez škůdců. Jo, to je hustý. Jak jako si přestala číst? Aha. Tak jako budu číst každou knížku zvlášť? Dobře. Jdem si přečíst další knížku. Co tohle ten ocasník? Už se do dici cvičil jenom 50%. Pracuj víc, jo? Teďka mě zajímá, co se teďka naučí, uvidíme. Ale jsou to strašně divný názvy. Jsou to strašně divný názvy. Mohli bychom taky vařit. Objevila nové kouzlo Zoufalý. Sakra, co to je? Dobře, a jdem teda poslední knížku. Čeká, to už jsme se učili. Tohle knížka, jo. Na to, aby mohla tuto knihu kouzel přečíst, pokračuje pracovní magii a pracuje na svém dovednosti. To je jako fakt. To je celkem naprd. Jak se mám učit? Procvičovat magii. Jasně, tak se budem procvičovat všechny. A co bude asi lepší, tak to asi zkusíme. Okouzlující. To je náru dobrý. Počkej, můžem už na něj něco dát? Magie kouzlo. Zoufalíno. Ne, to mu dávat nebudem. Nikdy nepoužívat hůlku, nikdy nepoužívat koště, otevřít knihu kouzel. Jasně. A, zítra už máme jaro. Nebo za dva dny vlastně máme jaro. Ta hůlka je strašně divná, jak má tu hvězdičku zip-zap. To mě zajímalo, kdo to vymýšlel, tyhle debilní názvy. Zip-zap. Střebejte elektrickou energii a dejte něčemu šok. Proč bych někomu měla dávat šok? No, nebudem se tomu moc divit. Jsem udivená až. A možná bychom mohli se teda propojit s nějakou touhletou dračí koulí. Kam jsem dala tu dračí? Sakra, kam jsem jí dala? Jo, drak. Kouzelné se soptík. Toto vznešeného a mocného draka byste nikdy neměli podceňovat jen kvůli jeho velikosti. Jedná se o obávaného protivníka a váženého společníka. Soptík. Hej, soptík je dobrý jméno. Teďka se bojím, co se může stát. No nevadí, já myslím, že dělá jídlo. Ty jsi neudělal jídlo? A on šel do práce. On šel do práce. Dobře, tak si uvaříme tou slajíčkama. Studovat kouzlo. Takový náparat, že musíme asi počkat, nebo nevím, asi to už můžeme vyhodit, ty knížky. Takový náparat. Samozřejmě už tam chybí jenom trošku tady body na talent.
A, furt nemůžu. Tak jdem kouzlit. Za chvilku už bude mít... ještě jsme tu letu neprocvičovali. Další body na talent. Tak uvidíme, co se nám tam objeví dál. A vlastně uvidíme, co si vyberem. Protože jak jsem tak pochopila, tak musíme pokračovat v těch liních, co tam máme. A farmule kouzelně se odpojit od famule, vyvolat famule. To asi zatím nebudem radši dělat, ještě aby se něco tady stalo. Doufám, že ne. No hezky procvičuj. Maky. Je asi trošku zima, jak je vidět, nevadí. Trošku se jí chce i chrnět, taky nevadí. Ale budeme ještě experimentovat lektvary. O, kouzlo, infer. Infer, co? Infernius, pomocí ohnivé síly okamžitě spalte svůj cíl. Hustý. Hustý, jdem procvičovat magii. To je teďka takový hodně... O, šalvie, mandrakora, morcubus, diamant, diamant, hustý. O, dva body, to hned dáme, jdeme se podívat, co jsme teda... Minit, jo, to jsem si vlastně koupila, tohle jsem si koupila. Jo, a tuhle tu květinu smrti, to je jak sedmi kráska. Jak sedmi kráska. Ale jdeme se podívat teda na ty body talenty a ji asi nechám cvič. Sice se mi to teďka zastavilo, vím. No, co tady máme? Praktická praktičnost. To vždycky vydaří, když je si někdo dvě nabité, pokud ti nebude. Jo, Mistrině neplechy, skročte neskrotitelné. Tak tady to bude už těžší. Z těchto těch dvou. To jakože nevím. Sání bude docházet mnohem méně. To asi dáme určitě tohle. Ale tady jako si to, s tímhle tím si nejsem jistá. A co to je na hračka kouzelných koulí. A nebo úsporná příprava. Bystrá mysl. Rychlost výzkumu experimentování knih kouzelných výrazy. To dáme asi tohle. Na tohle ještě asi počkáme na ty další dvě, protože to je asi taky už vážnější jakože rozhodnutí. A nebudem to samozřejmě... Tak se běž vyspat. Festival koření a už mi přišel domů. A je povýšený. Zuřio. Sakra, to jsou fakt divný název. Tak jdem se vyspat a tady to teda ukončím. Teďka jste asi slyšeli tleskutí, nevadí. Tady to ukončím, doufám, že se vám to líbilo. Mně moc a už ne, teďka už fakt přísám, že končím. Necháme to na další díly. A ujíme se dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.